Vážení přátelé, dnes je to přesně 18 let, kdy Česká republika vstoupila do Evropské unie. Stali jsme se tak součástí společného prostoru, který zajišťuje volný pohyb osob, zboží, služeb a kapitálu. A schengenský prostor znamená také pro nás konec kontrol na státních hranicích. Česká republika se už za 2 měsíce ujme svého druhého předsednictví v Evropské unii. Naší prioritou samozřejmě bude zejména zvládnutí dopadů ruské agrese na Ukrajině, ale samozřejmě také vypořádání se s energetickou krizí, tak aby Evropa mohla být co nejdříve nezávislá na ruských fosilních zdrojích. Jsem hrdý na to, že hlas České republiky hájící principy svobody, demokracie a důstojného života bude v Evropě slyšet a že tu prosadíme spoustu důležitých věcí. Důležitých pro nás, ale i pro naše evropské sousedy.